Tato situace je z výběrového kempu v kategorii U15 přípravného zápasu s Drážďany. Zakončující hráč využil herní zásady ve hře 1-1 a všimněme si krásného doplňování ostatních hráčů, kteří jsou všichni v pohybu a chtějí dát branku taky. A dva můžou přímo zakončit, další dva čekají na odražený balón. Skvělé kluci.